Ahoj, víš to, že mám houbovou kuchařku Šumavská houbička v kuchyni? Tato knížka ti naučí celoročně houbařit a taky jednoduše vařit z hub. Obsahuje 107 chutných receptů z 36 druhů hub. A dneska ti ukážu, jak si udělat misku voňavého hovězího vývaru s polničkou topolovou. Tuto houbu v lese jen tak nepotkám, protože je velmi vzácná a tak jsem si v domácích podmínkách vypěstovala. A můžu říct, že je to opravdu skvělá houba, která se hodí úplně do všeho. Tak, já tady mám misku se slátem pakčoj, vejcem, hovězím, masem vařeným a polničkou topolovou taky nějaké bylinky v podobě petržele, no a nať jarní cibulky. Toč vše. Na pánev dávám trošek houb, který vlastně lehce oristuji na másle. Pak tady mám z polévky obrané vařené hovězí maso, které si nechám na té pánvi lehce opéct a prohřát. No, pak tady mám ty lístky pak choj salátu, které nechám jen tak na sucho opéct na té pánvi. Uh, houbičky si posolím, no a nechám je uh, pozvolna opékat. Stejně tak salát a maso. Trvá to zhruba 10 minut. Ten salát by měl trochu změknout a lehce se opéct. Tak v misce už mám vařené rýžové nudle a naskládám tam všechny vlastně věci z té pánve, takže to znamená ten salát, to prohřáté opečené maso, taky tady mám to vařené vajíčko, které tam také dávám, doprostřed si dávám tu polničku topolovou, no a zali to horkým hovězím vývarem. Potom už stačí jenom vlastně posypat čerstvými bylinkami, lze použít koriandr, já mám radši hladkolistou petržel, no a nesmí samozřejmě chybět ani sezamová semínka a čili vločky. Takhle to mám ráda a věřte mi, že v tom sichravém zimno-jarním počasí je tohle úplně nejlepší věc, co si můžete udělat. Tak dobrou chuť!